Takže já vás vítám u nového videa a je to Let's Play Minecraft a budeme si teda stavět dáme si něco železné, něco nebo uvidíte v tomhle díle, o co se tady jedná. A já si to takhle spravím tu pozici a jdeme si stavět domeček. Tak, já jsem si našel tady dáme dřevo, tady budou a budou nějak 3 díly nebo 4, 5, 6, 7, nevím. Těch 15 dílů budu točit a pak ještě budu točit map, 15-minutové mapy a to je všechno. A uvidíte, o co se tu fakt jedná. Bude to tohle díl bude mít nějak 2 hodiny, napad. A jdeme si dostavět ten domek. Tak, tady bychom stavili místo tohohle. Jde. Takhle. A můj brácha točil taky let's play, tak se na ten let's play můžete podívat, jestli ho teda dal na YouTube. Já jsem tady s ním, jestli slyšíte nějaké hry nebo žuzlání, nebo já nevím co. A tam je jedna, že tady máme miminko Maxíka. Takže? Chav. Už nevlk. Ne to, prostě. Nebo půjdeš pryč. Já ti říkám, půjdeš pryč. Hej! Tak, já jsem si to s pejskem vyjednal a řekl mi drž hubu. Takže já jsem se rozhodl, že nebudu držet hubu. Takže a teď se asi rozhodnu. Yeah. No a jestli někdo zná Minecraft, tak se ho můžete stáhnout. Je to velice dobrá hra. Velice. Všichni ho hrajou. Kromě Hadu a Devinu. Takže jenom ti nehrajou Minecraft. No a točíme 3 minuty a tohle budu mít 2 hodiny. Pejsku, můžeš přestat s těma SMS-kama? Je to můj mobil. Nehrej tam hry, bo tě zabiju. Jako pejsku. Yeah. Vyletíme do vzduchu jako Wings. Znáte tu pohádku? Wings, my jsme Wings, my jsme Wings. Co? To se mi nehodí. Bum. Tak. Střechu bych chtěl. Z tohohle dřeva tady a přímo takhle. Hop, ne ten náhop, hop a takhle. Jo, ale já bych to chtěl tak, bo chci uprostřed udělat tyhle
proto jsem je bral. Nezdá se vám, že ten domeček je nějaký velký? Já myslím, že jo. Ha. No a jestli umíte bránu do endu, tak jste velcí frajeři. Jestli umíte ender bránu, kde je ender drak, tak jste úplně velcí borci. Největší ze všech. Protože můj bracha to umí a on je tady se mnou. Zabuď. Hej. Tohle mi říkal, jak jsem to stopl. Vtipné, že? No a teď chci tohle. Ne. Bum. Nedrž hubu. Ne, nebudu držet hubu. Ta. Tak nic. Hop. Tak se asi vlčík to že ho asi necháme toho vlčíka. Nechej ten mobil. Ani tam Ta. Bum. Hop. Takhle. Můžeme třeba tmavé dřevo. Taky. Mě to takhle líbí. Hop. A teď bych asi ještě nemůžu jít spát. Teď mám i points. Jaký ten? Potions, jo, tenhle potions. Cože? Tak to asi nefunguje. Tak já zkusím nějaký jiný. No. Jo. To vidíte? Jak kdyby bylo ráno. Což? Není. Na kolik? Na 2 minuty. Jeďu zombici. Jak se tam máte? Hop. Už stačíme 8 minut. Takže ještě nějak 5 minut budu letět až do 15 minut. A pak se s váma rozloučím, dáme na YouTube, natočím další díl a ten bude, jak budu soubojovat a jak budu hledat diamanty, zlato a tak. Mám hotový domeček. Co děláme skvělá. Jo, teď to určitě, pak nevidíme. A pak vidíme. Hop, tady, všude. Tak. Teď zničíme tady tu trávu. Nebo až později. Stejně tu budu dávat české truhly, teda a tak. Já bych si tu vzal 2 zá. Mě to někdo načučí. A takhle. Hop. Pak potřebují tohle a tohle. Ne, takhle ne. Je, hop. Boty, tepláky, tady to helma, tak. Děláme krát.
hop, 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 hop. Tak. A teď. A teď. Knížku a jo, takhle. Dívejte, co se můžete naučit. Ne, takhle ne. Asi takhle. No. To nejde. Škoda. A knížku, enchanty. Teď pece. Crafting nebyl, pece. A to je všechno. Pec. Crafting. Si vylepším brýlí. Tady. Hop. Ještě helmu. Hop. Boty. Takhle, helma. Trka. Tepláky. Tak. Ne. Hop. Ještě hop. Hop. No. Hop. Takhle. Ne. Takhle. Yeah. Už natáčíme 13 minut. Že za chvíli budeme ukončovat, protože v 15 tak už jsem se rozhodl, že to ukončím.